Vážené dámy a pánové, dobré ráno. Já vás srdečně vítám na konferenci o svobodě projevu ve světě digitálních platform. Moje jméno je Gabriela Sedláčková, jsem provozní manažerkou ve Společnosti pro obranu svobody projevu, která má tu čest tuto konferenci pořádat. Já jsem moc ráda, že vás tu vidím tolik, jsem moc ráda, že jste tu s námi, děkuji vám za to. A doufám, že budete stejně tak, jak jste aktivně přišli, tak doufám, že s námi budete aktivně diskutovat o svobodě projevu. Protože i od toho tu dnes jsme. Nechceme nastavovat pravidla, ale chceme otevírat diskuzi. Já mám tu čest vám dneska tady říct, jak to tu bude probíhat. Jako správná ženská mám tu čest určit si tady pravidla v tom krásném paláci, který sice není můj, ale mohl by být. A ta pravidla jsou velice jednoduchá. Je to vlastně tak, jak bylo uvedeno dopředu v programu té konference, budou tři panely a o těch panelech vám vždycky poví ten daný moderátor, který má daný panel na starosti. Mezitím budou nějaké pauzy. Důležitá je pro vás především ta pauza obědová. My vám tu, jak jste si možná všimli, zajišťujeme malý catering, který je po celou dobu v předsálí, kde můžete dostat kafe, čaj, vodu a nějaké koláčky. Ale bohužel vám, protože jsme chudá neziskovka, která nepobírá dotace, nemůžeme zajistit oběd. Každopádně obědovou pauzu máte natolik dlouhou, abyste se akorát stihli vrátit. A všude v předsálí a všude dole u hostesek je papír, kde vlastně doporučujeme nějaké konkrétní restaurace, z kterých můžete vybrat a kde byste to měli v pohodě stihnout. Protože ten druhý panel, který je po obědové pauze, je taky velmi důležitý, tak jsme vám vybrali restaurace v okolí, všechny do 200 metrů. No a potom samozřejmě nás čeká ještě jedna pauza po 14. hodině, kdy budete mít zajištěno stejně tak jako teď to malé občerstvení v předsálí a kolem 5. hodiny vlastně skončíme, nebo kolem 4. hodiny už skončíme a čeká nás do těch 5 nějaký networking, kde budeme moc rádi, když se tu i v průběhu, i při tom networkingu seznámíte a třeba ukujete nějaké pikle, které třeba pomohou nám ke svobodě projevu. Já bych v první řadě chtěla uvítat, a ten taky tuto konferenci zahájí, zakladatele Společnosti pro obranu svobody projevu Vlastimila Veselého, který vás zde taky uvítá. A ještě než mu předám slovo, tak chci říct, že všude kolem tu poletuje asi tak 5 hostesek, krásných dam nebo pánů, které mají tady cedulku s logem naší společnosti, které kdykoliv, cokoliv byste v rámci pravidel potřebovali vědět nebo se zeptat, kam jít, co dělat, tak se zeptejte klidně jich. Dobrý den, vážení a milí. Je to odsud krásný pohled, vám musím říct. Vidím tady tváře z mnoha velmi, velmi různých bublin a to vzájemné propojování, propěchování bublin si myslím, že už tímto je jeden z cílů naší konference splněn. My jsme s kolegy předloni veřejně slíbili, že budeme přijímat pozvání na rozhovory, přednášky, účasti v diskuzních panelech na všech akcích, které budou nějak rozumně obsazeny, zajímavě obsazeny, rozumně uspořádány. A to jsme loni a i letos, myslím, dodrželi. A teď si myslíme, že už je čas, abychom takové akce dělali sami. Takže dnes to vlastně zahajujeme a společně s vámi jsme tady na první celodenní konferenci SOSP a já doufám, že ne poslední. Ten čas, kdy tuto konferenci pořádáme, já si myslím, že je ten správný, ten možná ideální, když, abych zase nebyl příliš optimistický, řekněme, že není ještě pozdě. Jo? Není ještě úplně pozdě na to, abychom některé nebezpečné záměry proti svobodě slova zastavili nebo pozměnili a abychom společně ještě stihli něco udělat pro to, aby se cenzura nevrátila do našich životů, tak jak se to mnozí ještě pamatujeme z doby normalizace. Teď jsem chtěl ještě říct takové tři důvody, proč si myslím, že je ten správný čas na tu konferenci právě teď v těchto dnech v červnu, ale vzhledem k tomu časovému posunu, který máme, tak já to nechám až na ten závěr odpolední u vína. Jo? Řeknu vám to tam vzadu v předsálí u vína. A teď už ten náš tok procesu posunu dál. A než přizvu svoji milou kolegyni,
Natálii Vachatovou, naši novou posilu, před panelem, aby vám řekla něco o konkrétních faktech a číslech o tom, jak stav svobody slova vnímá česká veřejnost, tak ještě vám chci popřát, ať ten dnešní den je pro vás užitečný nejenom těmi novými kontakty napříč bublinami, nejenom tím, že načerpáte nějaké nové informace, ale snad si možná odnesete trošku nějakou extra porci kuráže a naděje, že má to smysl říkat svoje názory veřejně a psát je veřejně a nebát se. Aspoň to vám přeju. Děkuju. Takže teď Natálie Vachatová. Děkuju moc za slovo. Dobrý den. Já jsem předpokládala, že tady bude pultík a on tady není, tak já si odložím papíry. Víte, za mě jako velmi příznačně ilustruje stav svobody slova v České republice vlastně cesta k našemu průzkumu o svobodě projevu. Ta cesta trvala 2 roky. Před 2 roky jsme si rozhodli, že se zeptáme lidí na to, jak to vidí, jestli to je jenom naše bublina sociální, nějaká malá, kdo vnímá postupně nastupující formy cenzury, anebo jestli je to přece jenom šířejší problém a vnímá ho tak i více lidí. A tak jsme se rozhodli, že zadáme průzkum o svobodě projevu. Oslovili jsme všechny renomované agentury, které patří pod sdružení SIMAR. A oslovili jsme je 2x. A buď nám odmítli na rovinu udělat průzkum o svobodě slova, protože prý je to téma příliš citlivé, anebo nám v podstatě řekli, že se tím nezabývají. My jsme to nevzdali, oslovili jsme po druhé, některé z nich dokonce i po třetí, bohužel bez výsledku. Nakonec nám nezbylo nic jiného po těch 2 letech, než oslovit agentury, které pod CIMAR nepatří, a nakonec nám průzkum o svobodě projevu vyhotovila společnost SANEP. Dostali jsme výsledky, vytvořili tiskovou zprávu, rozeslali ji do ČTK a zjistili jsme, že nám ji ČTK neotiskne. A neotiskne nám ji proto, protože to není průzkum pod sdružením SIMAR. Takže máme tu jakési kolečko. Média vám otisknou jenom ty průzkumy, které dělají agentury pod SIMARem, a vy si o agentury pod SIMARem průzkum nezadáte, protože je to příliš citlivé téma. Nicméně výsledky jsme měli a i díky vám, a za to vám patří obrovský dík, se nám povedlo přesto je dostat do širší veřejnosti. A pojďme se tedy na některé z nich podívat. Já doufám, že nám bude fungovat technika. Tady máme metodiku, já na to schválně upozorním, protože na konci bude k tomu pointa. Takže byl to sběr v období v únoru, probíhal na asi 3256 dotázaných. Byl to kvótní výběr a byl to reprezentativní průzkum. A teď pojďme na ty otázky samotné. Tak, asi musíme mířit jinam. Když tak mi pomozte tam zmáčknout tlačítko, abychom se dostali dál. Už to bude. Tak, bojíte se někdy otevřeně vyjádřit své názory? Tak většina Čechů se dnes názory otevřeně vyjádřit bojí a bojí se nejvíce proto, protože se bojí například šikany v práci, vyhazovu v práci, šikany nebo zhoršení vztahu. O kterých tématech se vy nebo lidé kolem vás nejčastěji bojí veřejně vyjadřovat? Jsou to migrace, zdravotní opatření a za mě je znepokojivé 3. místo, kde je pohlaví, gender, manželství a rodina. Já jenom upozorním, v době, kdy jsme zadávali průzkum, ještě nebyl konflikt na Ukrajině. Předpokládám, že dnes by se ty poměry asi trošičku změnily. Je potřeba bojovat s nepravdivými informacemi a případně jak? A většina lidí má za to, že prostě ne, že není. A to je možná takové pojítko k tomu, proč ta mainstreamová média vlastně nebyla úplně tak ochotná nám ty výsledky zveřejňovat. A na otázku, myslíte si, že potřebujeme v oblasti svobody projevu novou legislativu, tak 65% lidí odpovědělo, že prostě ne, nepotřebujeme, protože současné zákony jsou už nyní dostatečné. U nás zavládlo tedy v mainstreamu mediální ticho.
Bylo to zvláštní, protože každý druhý den slýcháme obojí s dezinformacemi, tak já jsem tedy aspoň předpokládala, že to téma pro ně zajímavé bude. Ale o měsíc později vyšel jiný průzkum od Medianu, kde nebylo téměř nic k tomu, jakým způsobem probíhal, jenom jsme se dozvěděli, že probíhal na osobách mladších, respektive od 16 let, což není úplně tak obvykle, a z něho vyplynulo, že 70% lidí v České republice si v podstatě určitou formu cenzury zavádět přejí. Takže abychom se dostali k pointě, téma svobody slova je pro nás natolik citlivé téma, že o tom nemůžeme vést ani diskuzi, zatímco jiné průzkumy, kde vychází ty výsledky tak, že 70% lidí by se naopak cenzuru, já tomu odmítám věřit, zavádět chtěla, tak to citlivé není. Já ukončím dnešní prezentaci jenom tím, že jsem přesvědčená o tom, že naše názory a slova nebezpečná nejsou, ale cenzura ano. Přeji krásný den na konferenci. Vážené dámy, milí pánové, vzácní hosté, velice ráda bych vás na této konferenci o svobodě slova v prostředí digitálních platform přivítala také já. Jak vidíte, tak první diskuzní panel je věnován našim politickým reprezentantům, tedy lidem, u kterých mnohdy tato opatření vznikají. Přáli jsme si, aby ta dnešní diskuze byla štěpná, abychom stále tak nějak mezi sebou nepřesvědčovali přesvědčené, což se nám velmi často děje. Pevně věřím, že tedy vaše impakty pak budou se šířit mezi lidi, kteří tady nemohli přijít, nechtěli přijít, anebo je to třeba nezajímá, třeba začne. Jsme rádi, že vyslyšeli naše pozvání tito dnešní hosté, pan Jan Zahradil, ODS. Patrik Nacher, ano. Paní Nina Nováková za KDU-ČSL. Pan Jiří Kob za SPD. Zdeněk Hraba za senátní klub ODS TOP 09, ale zvolený za STAN. A za pořadatelskou organizaci Daniel Vávra. Pro úplnost musím dodat, že jsme opakovaně zvali zástupce ministerstva vnitra a téměř jsme naléhali na to, aby Centrum pro hybridní hrozby vyslalo svého zástupce a diskutéra. Všechny tyto snahy bohužel vyšly vniveč, protože na naše pozvání vůbec nereagovali. Nabídli jsme také účast poradci pro národní bezpečnost panu Tomáši Pojarovi, pod kterého spadla ona agenda odvolaného zmocněnce pro média, pro oblast média dezinformací Michala Klímy, ale pan Pojar se omluvil z časových důvodů. Z časových důvodů se omluvil také poslanec Lukáš Vlček, se kterým by ta diskuze byla určitě také zajímavá a přínosná, protože je členem stálé komise pro hybridní hrozby. A ten se tedy omluvil s tím, že postoupí nabídku jiným členům STAN, ale zde stopa Járy Cimrmana mizí. Jsme tedy rádi, že mnozí politici tyto zde považují toto téma za důležitý námět k diskuzi a že tady máme tedy zastoupené tři zástupce koalice, dvě opozice a Daniela Vávru. Já v zápětí poprosím a předám slovo každému z hostů, aby se vyjádřil k této problematice. A samozřejmě, že se tady na úvod nabízí taková obecná otázka, zda potřebujeme ještě svobodu slova jako základní podmínku pluralitní demokracie. Ale já bych dost ráda někdy viděla toho smělce, který by připustil, no víte, myslím, že ani ne. A proto bych tu otázku velmi ráda posunula. Já jsem kdysi jako dítě viděla jednu pohádku, ve které dostal hlavní hrdina hádanku. Šlo o hlavu. A ta hádanka zněla, čeho na světě nemůže být jen půl. A odpověď byla, že půl nemůže být jistoty. Protože když jí máte jenom půl, tak je to nejistota.
A jelikož jsem byla takové přemýšlivé pachole, tak jsem pak dlouho přemýšlela, čeho ještě nemůže být na světě půl. A dospěla jsem k jiným věcem. Důvěry nemůže být jenom půl, protože pak je to nedůvěra. A tehdy mě nenapadla svoboda. Dnes si myslím, že ani té nemůže být jenom půl. Mimochodem teď frčí takový kreslený vtip, kdy tři rolníci z doby husitské okopávají na poli a ten jeden říká, papež přece nejlíp ví, jak se má Bible číst. A ten druhý doplňuje, jasně, ty Luterovy dezinformace, to je jasná hybridní válka. A ten třetí říká, ještě, že máme vrchnost, abychom věděli, jak poznat ďábla. A tak přemýšlím i nad touto anekdotou, protože si zkouším představit svět, jaký by byl, kdyby lidé přemýšleli takto. Jak by vypadal veškerý vývoj, kdyby přemýšleli takto a nepřišel chlápek se směšným fousem a neřekl, hledej pravdu, rci pravdu, braň pravdu až do smrti. Jak by vypadal svět, ve kterém se svoboda myšlení označuje za dezinformační narrativ. Tato konference nese název Svoboda projevu na digitálních platformách a to mimo jiné také obnáší otázku, zda mají občané právo na vlastní výklad informací. Pan premiér Fiala řekl, že občané mají právo na korigované informace. A tak já věřím, že se tady třeba dnes i dozvíme telefonní číslo, kam se volá, že my o toto právo na korigované informace nestojíme. Co si o této problematice, o otázkách vyslovených i nevyslovených myslí naši hosté, tak teď bych pořadě předala slovo, tudíž začne pan Jan Zahradil. Já vás jenom upozorním, že každý má 7 minut, stopuju čas, jsem tvrdá jako císař Nero a když budete mít 5. minutu, tak vám lehce cinknu, abyste věděli, že do detonace už zbývají jenom 2 minuty. Tak tedy zahajuji tento diskuzní panel, dávám slovo panu Janu Zahradilovi a těším se na to, jak to vidí on. A půjčím mu i svůj mikrofon. Tak děkuji, dámy a pánové, dobrý den. Já teda musím říct, že nevím, jak velkou část názorovou své vlastní politické strany nebo vládní koalice tady respektuji, ale budu asi reprezentovat především a v první řadě sám sebe. Myslím, že z těch průzkumů, které tady byly předvedeny, ten názor veřejnosti je celkem jasný, tady žádná výrazná veřejná poptávka, spontánní veřejná poptávka po nové legislativě, po nových regulacích, po jakémsi zpřísnění českého zákonodárství ve věci boje s dezinformacemi prostě není. A myslím, že v tom případě je dobré vlastně si položit otázku, kde se systémově tahle poptávka bere, kde se prostě vygenerovala a které zájmové skupiny vytvořily dojem, že je potřeba hýbat s českým právním řádem, že je potřeba do něj vnést nějaké nové prvky a že je potřeba ho zpřísnit, utáhnout nějaká pravidla, vnést sem nějaké nové regulace. Já ve velmi zjednodušené až zvulgarizované podobě si dovolím identifikovat zhruba 4 zájmové skupiny, o kterých se domnívám, že se z jejich středu a z jejich zájmů generuje tato poptávka, která prostě nemá jaksi přirozený původ, ale má původ zájmový. Tak samozřejmě tou první zájmovou skupinou, která má vždycky zájem na nových regulacích a na nových úpravách právního řádu, je byrokracie, ať už státní nebo nadstátní. Byrokracie všude ve světě se chová podle Murphyho zákonu, podle Parkinsonových zákonů, takže v momentě, kdy se vyskytne nějaká neregulovaná oblast lidské činnosti, tak tady vznikne syndrom prázdné A4 a je zapotřebí začít zaplňovat prázdnou A4 novými návrhy regulací. Tady ten takzvaný boj s dezinformacemi
je ještě umocněn tím, že jde především o byrokracii spojenou s, řekněme, silovými složkami státu, ať už je to ministerstvo vnitra, nebo zpravodajské služby, nebo nějaké jiné organizace navázané na silové složky státu. A samozřejmě, pokud by došlo k přijetí nějakých nových regulací ke zpřísnění právního řádu, tak se otevírá nové pole působnosti pro tuto část státní byrokracie, takže je to vlastně v jejím zájmu. Druhou určitě silnou vlivovou skupinou jsou média hlavního proudu, nebo tedy ta, která se domnívají, že jsou stále ještě hlavním proudem, protože ono to v posledních 15-20 letech doznalo velkých změn. To profesionální pracovníci médií tady přítomní jistě potvrdí, že to mediální prostředí se fragmentovalo, že se výrazně decentralizovalo, sociální sítě v tom také sehrály svoji roli a že tady vypukl poměrně ostrý konkurenční boj. No a samozřejmě ta tradiční média v tom konkurenčním boji jsou spíše na straně těch poražených, protože vlastně najednou to nejsou ty velké tituly, které určují ten, já to slovo teda nenávidím, ale teď ho použiju, ten narrativ doby, ale vzniká tady poměrně silná konkurence médií, řekněme, seriózních, méně seriózních i neseriózních, alternativních a tak dále, ale to prostě podle mého názoru k demokracii také patří, tahle pluralita. A zdá se, že ta média hlavního proudu se s tím pokoušejí také nějak vyrovnat, že se pokoušejí ten trh regulovat, že se pokoušejí vlastně tu konkurenci omezit a že tady z toho prostředí taky vychází ten tah na branku za novými regulacemi, za zpřísňováním mediálních pravidel, za omezováním prostě podmínek, za kterých média, nová média, nějaká média mohou na trhu působit a podobně. Třetí takovou určitě výraznou vlivovou skupinou jsou nevládní organizace a také akademická sféra, což nás nemůže překvapit. Tady si dovolím citovat dvě zprávy. Vědkyně z Institutu komunikačních studií a žurnalistiky Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy se podílejí na mezinárodním výzkumu, cituji, odolnosti médií vůči dezinformacím a propagandě, konec citátu. Tříletý Grant Horizon Europe získali s dalšími evropskými výzkumnými institucemi. Bylo to doprovázeno velkým jásotem těchto výzkumnic na sociálních sítích, čili vidíme, že nám tady vznikají nové vědecké, nebo já bych si troufl říci, spíše pavědecké disciplíny, na které už jsou navěšeny značné finanční prostředky a granty, jak ze státního nebo veřejného, tak ze soukromého sektoru. Druhá podobná zpráva. Google oznámil, že dá Univerzitě Karlově 1 000 000 eur na boj s dezinformacemi a posilování mediálních dovedností. Další podobný příklad. Takže nevládní organizace, mohli bychom také jmenovat ty, které vlastně žijí pouze z grantů nebo zahraničních příspěvků. No a tou čtvrtou vlivovou skupinou jsou politici, někteří tedy politici, kteří prostě v tom cítí docela vhodnou příležitost, jak se vypořádat s politickou konkurencí. Takže tohle to jsou podle mě čtyři vlivové skupiny, které stojí za tou uměle vygenerovanou poptávkou v boji proti dezinformacím. Já prosím pěkně vůbec netvrdím, že dezinformace neexistují. Existovaly, existují, vždycky existovat budou. Tam, kde existují vlivy, tam, kde existují zájmy, tam, kde se vlivy střetávají, zájmy se střetávají, vždycky zuří informační válka a informační válka prostě obsahuje v sobě i jistou porci dezinformací. Otázkou je, jestli, když tohle všechno víme, tak jestli jsme ochotni omezovat, ořezávat prostor svobody nějakými dalšími regulacemi a nařízeními nebo ne. Já si myslím, že to nutné není. Zcela se shoduji s tím většinovým názorem, který vyšel z toho průzkumu, že žádnou novou legislativu nepotřebujeme, že v našem civilním i trestním zákonodárství je dostatek nástrojů, která postihovat třeba šíření poplašných zpráv, vyzývání k nenávisti proti skupině osob a tak dále a tak dále. Nebudu to dál specifikovat. Takže bych se velmi bránil proti tomu, aby se tady zaváděly nějaké nové regulace a je zapotřebí se soustředit na ty čtyři vlivové skupiny, které v tom sehrávají svoji roli, ty ovlivňovat, na ty působit
a snažit se prostě ten, zase to nenáviděné slovo řeknu po druhé, ten narrativ prostě převrátit někam do nějakého racionálnějšího diskurzu. To je všechno pro začátek, děkuji za pozornost. Tleskáte panu Janu Zahradilovi. Poprosím, aby se vyjádřil také Patrik Nacher a vy si samozřejmě v hlavách sumírujte otázky, protože pak dostanete prostor, abyste se všech panelistů ptali. Patriku. Když se to zapne, tak to často funguje. No. Tak, no počkej, tak mi neběží čas ještě. Já bych, tak děkuji. Tak, děkuji. Tak já děkuji za pozvání, každý politik se má uchránit svůj čas. Já jsem tak učinil těch 20 vteřin. Já děkuji za pozvání. Já na začátku bych chtěl podtrhnout jednu informaci, kterou tady řekla Martina, která je zásadní. Protože já už bych konečně jednou chtěl být na konferenci, kde budou i ty politici, kteří mají jiný názor, kteří právě chtějí tu ochranu toho narrativu, jak o tom mluvil Honza Zahradil, kteří hájí ty zásahy. A ne se dostat do situace, aby na těch konferencích byli. Takže teď jsem se na mikrofon dozvěděl a je potřeba to podtrhnout, potom až tady budou ty závěry z této konference, k tomu já se dostanu na konci, svého příspěvku, že teda zde byli zváni zástupci ministerstva vnitra, byli zde zváni politici, kteří mají evidentně jiný úhel pohledu a nepřišli. Jo, jenom aby to bylo úplně jasné, že my jsme tady sice z koalice, z opozice, ale v zásadě na tu svobodu slova a ten takzvaný boj s dezinformací máme podobný názor. To bych tady na začátku potrhl, že až pak zase odsud vyjde nějaká zkratka, tak je dobré vědět, že pozváni byli, ale nepřišli. Jinak za mě, já mám na tohle konzistentní názor od jak živa. Ta jediná mantra lež není názor, která se tady šíří od začátku a já vždycky říkám, a kdo má ten monopol na to říct, co je pravda, kromě nějakých matematických součtů, čísel. Dřív to byla církev, předtím to byly totalitní režimy, teďka kdo to bude dělat? Kdo to bude dělat? Stát? Bude to dělat nějaké oddělení na ministerstvu vnitra? Budou to dělat neziskové organizace? Kdo to bude hodnotit? Z jakého úhlu pohledu? Neexistuje za mě, jak říkám, až na výjimky, ty příklady o placaté zeměkouli a podobně, to na mě neplatí, na univerzální pohled, na pravdu. Takže kdo to bude určovat? Za mě je to velmi nebezpečné a já už jsem tady minule říkal, že vždycky se k tomu hledá jenom nějaký důvod. Předtím to byl covid, teď je to Ukrajina. Troufám si říct, že za chvilku to budou témata, typovo, už to vlastně je, my to zažíváme v poslanecké sněmovně, ty, které já zařazuju do politické hyperkorektnosti, což jsou ty různá témata typu gender, manželství, prostě jednopohlavní páry, Istanbulská úmluva, to nás čeká. Tam všude já očekávám tenhle ten jednostranný tlak, kde vlastně jedni jsou ti, kteří říkají správné věci, to je asi zřejmě ta pravda, a druzí ty, kteří říkají ten nenarrativ, nemainstreamové názory, a to je zřejmě ta lež. Tady, jak vidíte, tak ta hierarchie dělení, jakoby, jo, kterou já tak zaznamenávám v těch mass médiích, která je koalice, opozice, tak ta hierarchie se najednou mění, že i lidé z koalice jsou najednou v těch médiích neoblíbení, pokud v těch názorech mají jiný názor, než je ten mainstreamový. Já koukám na Ninu teďka, já jsem to zaznamenal u manželství takzvaně pro všechny, zaznamenávám to i u tohoto tématu a tam najednou vlastně ten zájem těch sdělovacích prostředků už to nedělí na koalici opozici, ale už to dělí podle toho tématu. Pokud jsou na té špatné straně v uvozovkách, tak je úplně jedno, jestli jsou z koalice, tak dostanou co pro to. No a tím se dostávám k tomu, že jsem si tak zaznamenal, když jsem sem šel, čtyři různé důvody, jak naopak opravit, když nějaký omyl, chybu, lež, nepravdu řekne někdo, kdo je na té správné straně. Tak zaprvé je to, že to ten člověk udělal, protože tenkrát to byla pravda,
která se vyvinula. Takhle doslova, je to pravda, co se vyvinula. Já nebudu říkat u konkrétních lidí, kterých se to týká, protože to právě nechci dělit na koalici, opozici, jde mi o ten princip. Tohle se týkalo covidu. Takže některé věci, které někdo říkal a někdo je zapíral a teď se nakonec ukazuje, že je to trošičku jinak, tak je to pravda, co se vyvinula. Potom další kategorie, že to není dezinformace, ale je to misinformace. To znamená, že ten člověk to použil vlastně jakoby nějakou chybnou třeba fotku, omylem, nevěděl o tom. Zatímco, když to použijeme my, tak je to jasná dezinformace, protože jsme to chtěli jako šířit záměrně. Další příklad toho, když se někdo splete, je to o tom, že dotyčný politik říkal něco, co v té chvíli nemohl vědět a nemohl to udělat jinak. To se týká třeba daní. Nebudu říkat ty konkrétní jména, protože to tím nechci ovlivňovat. Poslední, že nešlo o lež, ale šlo o metaforu. To jsou různé příklady právě toho, že když se to týká těch, kteří hájí ty správné názory, vždycky to říkám v uvozovkách, tak se potom relativizuje vlastně ten jejich výstup. Naopak, když to dělají ti, kteří nemají ty správné názory, tak okamžitě dostávají tu nálepku. A já tím bych to ukončil, tím se dostávám k tomu, že důkazem toho, že my poznáme, že ta konference byla úspěšná, to bude, jaké nálepky budeme potom v těch médiích dostávat. Já jsem byl před 14 dny na konferenci, nebo před týdnem o roli muže v rodině, tuším, že se to nějak jmenovalo, já nevím, že tam Jena byla, a já jsem tam vystoupil podobně. Já jsem říkal, vsaďte se, když jsem tam byl, já nevím, hodinu a půl a zaznívaly tam fakt jako docela zajímavé, jakoby i odborné věci, já jsem řekl, vsaďte se, že odsud vyjde ta nejblbější věta, vyzobnutá, a tím se shodí celá ta konference. Říkal jsem to tam, říkal jsem to dopředu. No samozřejmě se to stalo. Samozřejmě se to stalo. Takže se tam vzala ta, a to říkal kolega koaliční. Pozor, jo, to si nestěžuju na sebe, že by někdo dehonestoval opozičního poslance, ale koaličního, protože prostě byl na konferenci o roli muže v rodině. A já říkám v této chvíli to samé. To, že se trefíme touto konferencí do toho obsahu a do těch potřeb a to, že to skutečně je problém, je to, jaké nálepky tady ty účastníci a ta debata, jaké bude mít, jako jsou třeba rusofilové, placení Ruskem a tyhle ty zkratky, které v obsahu vůbec nejsou, a říkají to ty největší bojovníci proti dezinformacím, aby je sami potom šířili. Ale to jsou ty misinformace zřejmě. Takže já vám děkuji za pozornost, moc si budu přát, kdyby to tak nebylo, kdyby se konečně diskutovalo a kdyby tady konečně už přišel někdo, kdo by hájil tu svoji pozici a já s ním bych šel do toho přímého střetu a ne takhle srabácky, abych já potom dostával někde nějakou nálepku, protože jsem se účastnil nějaké konferenci. Dál se budu takový konferenci účastnit. Patrik Nacher, připraví se paní Nina Nováková. Jsem velmi ráda, že Patrik apeloval na to, abychom vlastně nenasedali na to označování těch nálepek tím, že je přijímáme, protože občas takhle mezi sebou se bavíme, ahoj dezoláte. Ne, ne. Jako, stejně jako naše rádio Univerzum není alternativní médium, je to médium. Je to úplně stejné, jako když mě nedávno připomněla paní doktorka Helena Máslová, která říká, já to nepochopím, ale císařským řezem provedený porod je označovaný v medicíně jako přirozený, zatímco porod doma je alternativní. Nenasedejme na nálepky, které navíc nemají smysl. Paní Nina Nováková. Děkuji za slovo, děkuji za pozvání. Já patřím k těm, kteří podobně jako paní Sedláčková v úvodu se domnívají, že přece jenom máme trošku důvod být optimističtí, protože jsem v tom opravdu jako v poslanecké sněmovně přímo v tom terénu a jsem členkou dnes už mediálního výboru, ale také jsem členkou petičního výboru, takže jsem podporovala a zpravodajovala petici vaši, tady pořadatelů, velmi se mi povzbuzoval a celkem jsme se elegantně přenesli i přesto, když jsme se setkali poprvé na půdě poslanecké sněmovny, byli jsme vyfoceni pracovnicí
se sekretariátu ministerstva vnitra a potom nás dala na Facebook, že s kým ona se to schází. A tak jsme se přesto přenesli. V čem jsem optimistická? Ještě jsou struktury, kam ta ministerstva a zástupci tedy oficiálních institutů přijít prostě musí. Takže my jsme byli jedněmi z posledních, kteří na mediálním výboru mohli slyšet vystoupení pana Klímy, jehož funkce teda zmizela. A na mediální výbor, pokud tam bude dostatek poslanců, kteří na tom budou trvat, tak tam prostě ti zástupci oficiálních institucí chodit musí a musí se vyjadřovat. Jiná věc je, jak jsme s tím spokojeni. A teď, protože jsem pedagog, tak a protože taky mám, mě peskovala paní senátorka Kovářová na podobné debatě před 14 dny, tak se budu hodně držet toho, co bylo to zadání. A to první bylo, jestli potřebujeme svobodu slova jako základní podmínku pluralitní demokracie. Tak samozřejmě, pokud to dáme do kontextu politiky, tak jestliže si nějaký stát o sobě sám říká, že stojí na demokracii, tak tam je ta svoboda slova prostě podmínka. Pak bych použila jiného slova a to je potřeba. A potřeba je to z hlediska vývoje osobnosti. Od dětství po stáří, prostě jestliže nemám svobodu slova, nemohu rozvíjet svoje myšlení, nemohu rozvíjet svoji schopnost komunikovat s ostatními, sdílet jejich názory a chápat jejich názory. To všechno, to je prostě podmínka ke zdravému rozvoji osobnosti. Pak bych řekla, že ta svoboda slova je také hodnota, na které stojí euroatlantická civilizace a evropská kultura. Jestliže tuto hodnotu bude považovat za hodnotu marginální, opouštíme půdu vlastně dnes můžeme říct s tisíciletími se rozvíjející euroatlantické civilizace a my tedy máme takový ten náš rajon, je především Evropa, čili evropské kultury. A potom při předávání této hodnoty, všech hodnot, je to základní ukazatel, protože edukace jako výchova a vzdělávání samozřejmě zahrnuje, to je úmyslné, záměrné vlastně proměňování dětské osobnosti v dospělého, rozvinutého člověka. A jestliže se tam nebude v podstatě bazírovat na tom, že svoboda slova je prostě nescizitelná a nezadatelná, že to je lidské právo a že to není prostě výrobek nějakých kreativních legislativců, tak prostě ta edukace probíhá špatně. Další věta zadání, free speech a fair speech. Tady řeknu takovou poznámku. Sami se dostáváme do pastí, a někteří to dělají úmyslně, že odmítají najít, vím, o čem mluvím, když mluvím o genderové identitě a o genderu, tak my prostě tím odmítnutím překladu dáváme vlastně najevo, teda dáváme prostor, aby si každý pod tím představil, co chce. A nejsme-li schopni to prostě vydefinovat, tak si každý představuje, co chce a každý je to hůl jednoho na druhého. Takže pro mě free speech, svoboda projevu a fair speech je projev, který je, který právě není korektní a já teď řeknu hned proč. Je to projev bázlivý, dokonce kdybych chtěla být ostrá, řekla bych, že to je zbabělý a je to něco, co si vyzkoušela naše společnost za komunistického režimu. My jsme jeli na modelu fair speech a doma, když dobře fungovala rodina, tak bylo free speech. Jo? Prostě kontrolované, to je něco, sebekontrola nesmí vycházet z toho, že mě někdo tlačí zvenku, sebekontrola je nesmírně důležitá věc, ale musí vycházet z toho, že já se morálně rozvíjím a tudíž moje sdělení jsou ta sdělení v rámci svobody projevu, která já považuji za správná, pravdivá, spravedlivá, a nebo že potřebuji něco říct pozor společnosti, dejte si na to pozor a myslím to ve prospěch té společnosti. Čili fair speech, free speech. Když bych se podívala na dezinformace a boj s dezinformacemi, tak tam já samozřejmě teda
Ne, samozřejmě, ale když si přečtu, co je některé vysvětlení termínu z takzvaného KRITu, krizového informačního týmu ministerstva vnitra, tak tam teda jsem naprosto na štíru skoro se vším. Tam jsem teda ten asi, který, no prostě nejsem v pořádku, sama sebe, říkám si zaplať pánbu, že mám zatím imunitu. A co je tak trošku, tím nechci říct, že nemáme bojovat proti hybridním hrozbám, to je jasné, prostě máme rozpoznat propagandu a neférovou propagaci, něčeho to máme samozřejmě rozpoznávat a máme děti k tomu vést, ale co považuji teda za velmi nebezpečné, že vlastně teď ten KRIT, teda ta definice některých těch částí, na které si musíme dávat pozor a která máme umět komunikovat, tak se týkají dvou věcí, kde prostě pravdu najít nemůžeme. Z hlediska covidu, z hlediska hodnocení těch opatření a tak dále. Teď jsme úplně se vykašlali na nějakou evidence-based practice, vlastně my nemáme výstupy, tam se nedalo, tam nikdo pravdu neměl v podstatě. A podobné je to s něčím, co je válka na Ukrajině. Já sama nějaké názory mám, nebudu je teď tady jako říkat, některé věci jsou mi jasné, prostě pro mě přepadení jiného státu je prostě vždycky úplně hrozné a nechci to jako zdůvodňovat, ale to se teď do toho nechci dostávat. Jenom chci upozornit, že ta jedna věc je příliš daleko a ta druhá věc nás příliš osobně zasáhla a tahle ty misinformace, omyl, zase, říkejme omyl, spletl jsem se, chyba a lžu. To, a zase to je teda to české misinformace a dezinformace. No a poslední, co se týká legislativy, tady jsem trošku už se dostala, ano, poslední věta. Pozor na to, že v legislativě se cenzura a omezení svobody projevu slova může ocitat v úplně jiných, na jaksi úplně jiných místech toho řádu, kterým se my řekneme, že se společně budeme řídit, a to jsou seznamy. A jestliže my dostaneme do úmluvy o fungování Evropské unie mezi nejtěžší zločiny to jsou ty seznamy, pořád jako začíná Evropa, to je mi velmi nebezpečné dělat nějaké seznamy, tak jestliže se to dostane tam, tak prostě je to vyšší právní síla a my už automaticky o tu svobodu slova můžeme přijít. Bez ní se nerozvine ani člověk, ani žádná komunita uvnitř, ani stát, ani celá společnost. Děkuji. Paní Nina Nováková. A musím říct, že teď vám tu imunitu poměrně závidím, protože já už jsem na tuto formulaci upozorňovala při tom posledním semináři, který právě pořádala paní senátorka Kovářová. KRIT doporučuje včasnou identifikaci osob, které mohou šířit antisystémové nálady. A pak už je našim představitelům doporučeno jen odhalit, pojmenovat a zostudit. Kdo nemá imunitu, bacha. Poprosím, aby se k tomuto tématu vyjádřil pan Jiří Kobza z SPD. Dámy a pánové, milí disidenti, dobrý den. Já si troufnu lehce nesouhlasit s panem ctěným kolegou Zahradilem, že není poptávka po cenzurních zákonech. Podle průzkumu, který tady byl proveden a který je naprosto úžasný, já ho tady mám rozebraný na 4 stránkách, ale to už by bylo asi na delší dobu než 5 minut, tak největším dezinformátorem tady je považovaná vláda Petra Fialy. Protože v médiích opakovaně pléduje za to, aby exekutiva mohla mít v budoucnu k dispozici zákon, kterým by byl schopen takzvanými dočasnými opatřeními bojovat proti dezinformacím. Tedy de facto by měl tím pádem bojovat sám proti sobě. A nový zákon o dezinformacích by se podle Petra Fialy měl používat v případě ohrožení státu, ale o tom, jestli to ohrožení existuje nebo ne, by rozhodovala vláda se svojí většinou v parlamentu. Takže taková pojistka demokracie podle pětikoalice. Pro mě, paní kolegyně.
Já bych chtěl říct jednu věc. Já už se pátý rok snažím o změnu našeho trestního zákoníku, aby do paragrafu o šíření nenávistných hnutí, které propagují nenávist a násilí proti skupinám obyvatel, bylo vloženo jedno slovo a ideologií. Vychází to z toho, když Sáňka zveřejnil základy Tauhídu, který vyloženě vyzývá k násilí proti jenověrcům, tak byl osvobozen soudem, protože soud rozhodl, že islám není ideologie, ale hnutí. Není hnutí takhle, ale ideologie, a tudíž to není trestně postižitelné podle našeho zákona. 5 let mi to schazuje koalice, ať už tam sedí kdokoliv, mě to schazuje ze stolu. Takže ta poptávka tady je. Já bych si tady dovolil připomenout jeden úžasný citát, který jsem přednesl u paní senátorky Kovářové. Je to citát, který pronesl slavný bývalý prezident Konga, pan Mobutu Sese Seko Kuku Nkbenda Vazabanga. To je jenom shoda jmen, to není příbuzný s tím cenzorem z IDNESu, prosím vás, panem Bangou, jo. Který prohlásil, že zaručuje svobodu projevu, ale nezaručuje svobodu po projevu. A jak víte, v současnosti, to je informace, která je asi půl roku stará, probíhá asi 73 vyšetřování právě pro nějaká vyjádření, která byla shledána závadnými. Já si musím přiznat, že netuším, kolik jich je dnes, ale myslím, že jich určitě nebude méně. Tento režim, který tady je a používá nové nástroje, v podstatě se vrací k 10. zprávě STB, ať už je to KRIT, nebo ať už je to Centrum proti hybridní hrozbě, všelaké možné eufemizmy mají jedno společného, potlačit názory. A kromě toho, že dochází i k cenzuře informací, které dostáváme přes média, kde jsou velmi pečlivě selektovány informace, které smíme mít a které nesmíme mít, tak tady 1984 jste mi připomněl Eurospeak, který používal v té době George Orwell, tak já jsem zjistil, že v Evropské unii existuje něco, co jsem já nazval Eurospeakem. A dokonce jsem na Parlamentních listech vydal překladový slovník tady k tomu, protože ta jednotlivá slova mají úplně jiný význam, než původní význam, který by měli mít podle té frazeologie. Například integrace Evropy znamená vzdání se samostatnosti, odevzdání pravomocí do rukou úředníků, kteří tady v životě nebyli, ale kteří budou rozhodovat, jak tady máme žít, kdo tady má s náma žít, jaký máme mít průmysl a podobně. Jedna z největších dezinformací, o kterých jsem mluvil na mítingu včera v Mladé Boleslavi a která zde byla zmíněna, je Green Deal. Jako geologa samozřejmě, když slyším tyto naprosté nesmysly, nevědecké, pavědecké ideje, které mají za úkol v podstatě zničit náš průmysl, dopravu a energetiku, tak mě to hýbe žlučí. Protože, řeknu vám proč, podle vědeckých důkazů klimatické změny, kterými se tady ohání, doprovázejí planetu od té doby, co vychladla před těma, já nevím, 8 miliardama let. A máme záznamy od Kambria, což je 5,5 miliardy let, které dokazují, jak se teplota v průběhu planety mění. A víme, že teď, v tento moment, když to vezmeme zase s obráceným směrem, že bylo prokázáno na základě rozborů izotopů kyslíku a dalších, že bylo 54 dob ledových. Už dávno předtím, než lidi přišli. To znamená, že planeta se cyklicky ochlazuje a otepluje a ochlazuje a otepluje. A zatímco většinou jsou to filozofové, což je zajímavé, že to nejsou přírodovědci, ale filozofové, tady bojují o to, že hladina oceánu stoupla o 2 cm. Tak na začátku holocénu, když vlastně byla poslední doba ledová, kdy tloušťka ledovce byla přes 2 km na severní polokouli, tak hladina oceánu byla o nějakých 150-200 metrů níž, než je teď. A mapy kontinentů a souší vypadaly úplně jinak. A toto jsou věci, které samozřejmě jsou běžně dohledatelný, prosím vás, kdo si otevře Wikipedii, napíše holocén, tak mu to tam vyplivne. A ukazuje taky to, že třeba obsah CO2 je v přímé souvislosti historicky s vývojem teploty.
Když je vyšší teplota, je víc kytek, je víc CO2, teplota klesne, všechno zamrzne, kytky zmizej, není CO2. Jo. Zrovna tak obsah prachu. A to je všechno historicky a vědecky doložené. Takže celá tato paraideologie, nebo aby se to dalo nazvat parapsychologie, která se snaží vyvolat ten strach a vyvolat nutnost zachraňovat planetu, prosím vás, planeta nás nepotřebuje. Planeta si žije podle svýho a ta má energie, kterou si nikdo neumí ani představit. Ale je to zneužívaný, protože je to biznis, otevírají se úvěry, otevírají se půjčky, kupují se za to nesmyslné věci. Jasně, musíme si chránit svoje prostředí, nemůžeme se zasypat odpadkama, nemůžeme se nechat otrávit nějakýma jedama, který zrovna nějaká cizí firma vypustí do řeky, jak se stalo v Bajamáre v Rumunsku třeba. Ale chce to zachovávat zdravý rozum a postupovat souběžně s technologicky s tím, jak se vyvíjí taky morální stránka lidstva, což bohužel dochází k prudkému diskordu. Děkuji za pozornost. Tleskáte panu Jiřímu Kobzovi a pane Kobzo, jedna věc je fakta, jsou fakta, a druhá věc je výklad, jak jste upozornil, protože když už jsem tady zmiňovala zprávu KRITu, krizové komunikační informační skupiny, tak například se zamýšlela nad tím, jak komunikovat s lidmi prostřednictvím vládních úředníků, fakt, že počty zadržených uprchlíků přesáhly už v loňském roce migrační hodnoty nebo hodnoty migrační krize v roce 2015 a že většina zadržených převaděčů byla ukrajinské národnosti. A vyřešili to následovně. Média zatím nevěnují tématu pozornost, což dává prostor jej aktivně formovat a utvářet. Je to prostě, být politik je prostě tvůrčí práce. Já poprosím, aby se nám k tomuto tématu vyjádřil také pan Zdeněk Hraba za senátní klub ODS TOP 09. Dobrý den, především děkuji za pozvání, mi velkou ctí tady být mezi všemi řečníky, mezi vámi. Je těžkou úlohou pátého v pořadí říct něco nového, přesto se o to pokusím. Svoboda slova je těžce zkoušená v podstatě v každé době. Právo říkat si, co chci, je v podstatě zkombinováno s právem nemlčet. To, že jsem zvyklý nemlčet, konec konců vyplývá, nebo toho důkazem i tak, jak jsem byl Martinu Kocianovou představen, moje politická pouť, za kterou jsem konec konců i rád, ale těch výsledků je to spíše výjimka potvrzující pravidlo, že nemlčení má své i kladné důsledky. Co jsem chtěl podtrhnout a možná to, co nezaznělo a co by mělo být podle mého názoru hlavním tématem svobody slova, je její ústavní zakotvení v článku 17 Listiny základních práv a svobod a návaznost na diskusi o dezinformacích, která se stala v mnohem spíše biznisem různých neziskovek a dalších organizací, které v tom vidí potenciál biznisový. Listina základních práv a svobod samozřejmě garantuje. Garantuje svobodu projevu, garantuje svobodu vyhledávání informací, garantuje svobodu šíření informací za určitých podmínek, omezitelné vyhledávání, šíření a tak dál. Pokud se jedná o bezpečnost státu, pokud se jedná o zásah do osobnostních práv a tak dále. To je upraveno běžnými zákony, tak jak je teď máme. Ta diskuse zní o tom, jestli má být ještě nějaký další zákon, který by upravil to, co jsou dezinformace a jak by to eventuálně mělo mít následky, ať už trestně právní nebo občanskoprávní. Tady bych si možná dovolil jenom jednu odbočku. Imunita nás, nebo indemnita nás chrání trestně právně za projevy ve sněmovně nebo v senátu, ale už vůbec ne občanskoprávně, takže může to mít i své důsledky. Takže regulace dezinformací naráží na první problém definovat, co je to dezinformace, protože existuje celá řada judikátů našeho ústavního soudu i Evropského soudu pro lidská práva, které garantují a dokonce opozičním politikům garantují právo svobody projevu, rozhodovali v případě Turecka, v případě Španělska a jednoznačně potvrdili právo opozičního politika mít širší, řekněme, právo svobody projevu.
Český ústavní soud velmi striktně odlišuje dvě věci, které se týkají svobody projevu, a to je skutkové tvrzení a hodnotící soud. U skutkového tvrzení lze prokázat pravdivost nebo nepravdivost. Snad by mělo být právo regulující dezinformace směřováno právě do této oblasti, to znamená pravdivosti, nepravdivosti, ale už vůbec ne do hodnotících soudů. A když se podíváme na judikaturu z poslední doby nebo z posledních let, tak mám pocit, že se zaměňují hodnotící soudy a skutková tvrzení v některých případech. Já bych si schválně dovolil jeden malý exkurs do historie a v podstatě hodit vám v plénum na přemýšlení, zda je to skutkové tvrzení nebo hodnotící soud. Abych byl neutrální, tak zvolím citát Pepka Vyskoče ze Švejka, tedy Císař pán je dobytek a tuhle válku nevyhrajem. Je zajímavé, že ve filmu končí celá scéna tím, že strážmistr Flanderka pozvedne oči. V knize to končí 12 lety odsouzením za velezradu na Hradčanech, což už ve filmu není. A otázka je zase, jaký byl záměr tvůrců, proč to tam není, protože to je poměrně důležitá informace. A je to hodnotící soud, nebo je to skutkové tvrzení? Je hodnotící soud, jak se vyjadřuje o hlavě státu, a hodnotící soud o tom, jak dopadne podle něj první světová válka, nebo nedopadne, nebo ne. Dávám v plénu na přemýšlení, potom můžeme o tom určitě diskutovat. A co se týká pravdy, tak ústavní soud, a zase pokud ta právní úprava dezinformací, já jsem na ní zvědavý, pokud vůbec doputuje do parlamentu, ona bude narážet i na judikaturu ústavního soudu, protože ústavní soud říká, jednou jsem nálezu z roku 14, pakliže je z povahy věci obtížné až nemožné určit, zda je určité skutkové tvrzení v souladu s objektivním stavem reality. Bylo by absurdní vyžadovat po jednotlivci, aby jimi prohlášené výroky kritérium absolutní a objektivní pravdivosti vždy splňovaly. To znamená, nelze vždycky požadovat o tom dotyčném podle ústavního soudu absolutní pravdu, poznat tu absolutní pravdu. Ono to je v řadě věcí nemožné, což ústavní soud konec konců i konstatoval. Takže pokud se týká úpravy dezinformací, tak jsem velmi zvědavý na to, jak to bude definováno a co to vlastně je. Abych to uzavřel, tak si myslím, a tak už to je zaznělo, tak česká právní úprava je poměrně kvalitní v této věci, ať už se týká občanskoprávních sporů, kdy se lze obrátit na toho, kdo mě pomluvil, anebo trestně právní, v případě pomluvy, v případě šíření poplašných zpráv a tak dál a tak dál. České právo se s tím umí poradit a nový zákon o dezinformacích podle mého názoru potřeba není. Pro tu chvíli děkuji za pozornost. Pan Zdeněk Hraba, já myslím si, že tu otázku, kterou jste vznesl takto obecně, co je to vlastně dezinformace, už zodpověděl jeden současný polský filozof, který říká, dezinformace je to, co říká konzervativní pravice. A teď poprosím pana Daniela Vávru za pořadatelskou organizaci. Děkuju, dobrý den. Já vždycky, když se o tom s někým bavím, tak jsem zjistil, že vlastně tyhle ty tance okolo, kdy se neustále něco vysvětluje, zdůvodňuje, omlouváme se, chceme řešit nějaké definice, jsou vlastně úplně zbytečné, protože existuje jeden poměrně zásadní argument, který bych teda všem doporučil používat a který následně plánuji teď vysvětlit. My jsme totiž demokracie, máme tady nějakou ústavu a z té ústavy nám plynou práva. Právo na informace, právo svobodně shromažďovat a vyjadřovat se, právo shromažďovací a spoustu dalších práv. Dle té ústavy jsme si všichni rovni a ta ústava nikde neříká, že někdo je si rovnější. To znamená, že když se někdo stane předsedou vlády nebo ministrem vnitra, že najednou má nějaká lepší práva získávat nějaké lepší informace a ostatním nějakým způsobem diktovat, co mohou oni číst nebo dělat. A tím ta debata končí. Prostě nikdo nemá právo, nikdo z vlády, nikdo z ministerstev na základě našich zákonů a ústavy někomu říkat, že něco nesmí poslouchat a dělat si z toho nějaké špatné závěry. To prostě nemá.
je škoda, že tady ty lidé nejsou, protože bychom se s nimi právě mohli bavit o tom, jak to teda, jak si představují to co chtějí, to, co vlastně tak jako polovičatě prosazují, což je ten problém, že oni to prosazují polovičatě a neříkají natvrdo důsledky, co by to znamenalo a jak by to reálně chtěli tedy aplikovat. Protože by to znamenalo následující. Pokud bychom si teda řekli, že někteří lidé jsou hloupí a nemají právo tedy i na informace, protože si ty informace vykládají špatně a potom dělají špatná rozhodnutí, což ohrožuje naší demokracii, tak to znamená, že nejsme demokracie, nemáme tu stejná práva, nejsme si všichni rovni a někteří lidé jsou si rovnější. A bylo by teda potřeba říci si, kdo a jak. To znamená vysokoškoláci nebo lidé, kteří projdou nějakým testem jako správnosti myšlení, kdo určí, co je to, které myšlenky jsou správné. Dogmatické ideály má třeba církev, to znamená, o některých věcech se nediskutuje. Tak dobře, tak můžeme si zároveň nadefinovat, o kterých věcech se nediskutuje. To znamená, dobře, nemůžeme vystoupit z Evropské unie, je to prostě nedotknutelná, s Evropskou unií na věčné časy. To samé, jsme v Atlantické alianci. Nelze zpochybňovat kroky Atlantické aliance, protože co Atlantická aliance činí, dobře činí a na věky to tak bude a ten, kdo mluví proti tomu, je tedy jako proti našemu režimu a nemá právo svoje informace šířit. Ptám se, protože to se často dneska děje. Každý, kdo zpochybňuje nějaké zásadní dogmata, které jsou ovšem nikde nenapsaná, tak je označován za nepřítele, jeho názory jsou označovány za dezinformace nebo nějak škodlivé a nějak se neustále uvažuje o tom, že by se to mělo omezovat. Takže já jsem proto, ať to ty lidé řeknou natvrdo, dobře, budeme nějakým způsobem omezovat práva lidí, určíme, které myšlenky jsou správné, které dogmata budeme v naší společnosti tolerovat a následně určíme i tresty za to, co když teda někdo ty dogmata porušuje. Protože to je jediná možná aplikace důsledná toho, co oni vlastně požadují. Tam se pak dostáváme samozřejmě do toho, že ty méně cení lidé, ty horší lidé, kteří mají ty špatné názory, které je potřeba jim korigovat, jak říkal náš pan předseda vlády, tak možná by bylo vlastně lepší a jednodušší, kdyby se jim sebralo volební právo. Protože tím by se všechno vyřešilo, hlasovali by jenom ti chytří lidé a nikdo by nemusel dát řešit, jako, že tady existuje nějaká skupina lidí, kterým se něco nelíbí a chtěli by třeba nasměrovat ten stát někam jinam. Ale tam zase pak stejně by hrozilo, že ty lidé by si jako tak jako podrývali by tu vládnoucí vrstvu, takže by pravděpodobně bylo potřeba znova nadefinovat, co teda nesmějí říkat a za to je teda patřičně trestat. A vlastně se dostáváme k tomu, za co by nadšením hýkal Klement Gottwald s Polpotem společně a co se snažili jako zavést. A já nevidím jiný způsob, jak tohleto jinak aplikovat. Prostě jestliže řekneme, co je dezinformace, budeme za to ty lidi trestat, někdo bude někomu něco omezovat, tak prostě naprosto se dostáváme do této roviny uvažování a aplikování nějakých zákonů na občany země. Já bych do toho ještě přidal, že další věc, že nikdo z nás pravděpodobně nevolí své politické představitele s představou, že budou nějakým způsobem zákulisně zasahovat do šíření informací, ovlivňovat jinak než svými mediálními výstupy mediální scénu, korigovat média a podobně a přesto se to děje. Děje se to po celém světě. U nás se to díky všem těm centrum hybridních hrozeb a podobným útvarům, které vznikají na různých ministerstvech, děje pravděpodobně taky, ale máme už poměrně přesvědčivé důkazy o tom, že se to děje v Americe, děje se to v Německu, děje se to prostě různě, kde média přímo jsou ovlivňována nebo vyloženě řízena tajnými službami, kdy sociální sítě dostávaly nařízené, co mají mazat a podobně. Vyšla teď Durhamova zpráva, kde vyloženě se ukázalo, že FBI a CIA věděli o některých věcech, které a přesto prosazovali v médiích a na sociálních sítích nějaké narrativy, které byly v přímém rozporu s realitou.
Víme, že sociální sítě byly ovlivňovány tajnými službami nebo nějakými výbory politickými, které jim posílali zprávy, co by měli mazat, co by neměli mazat, koho by měli zablokovat a podobně. Takže ty věci se dějí. Otázka je zase, kdo komu na to dal právo. Pokud se politikovi něco nelíbí, třeba předsedovi vlády, tak má jak ze své podstaty nějakou autoritu a může veřejně vystoupit a nějakou věc odsoudit nebo doporučit nebo prosadit jako legislativně, má se o ní hlasovat. Jestliže on ale ustaví nějakou tajnou nebo polotajnou organizaci, která někde zákulisně někomu posílá e-maily, něco mu nařizuje a eventuálně ho někde popotahuje nebo mu posílá doporučení, jak se má chovat v nějakých situacích, to pravděpodobně není příliš demokratické. Dnes se to děje. A ještě další level toho je samozřejmě, bavíme se tady o dezinformacích, ale klíčové slovo je zároveň hate speech. Já jsem třeba slyšel minulý týden v Českém rozhlase vyloženě hate speech komentář o transsexuálech, jenom dokončím myšlenku, kde autorka říkala, že je špatně umožňovat nezletilým tranzici, že je to vlastně jako kastrace, že to je špatné a podobně. Před dvěma lety za tu stejnou věc byl v Kanadě zatčen a uvězněn otec, že se snažil tomu zabránit u své 14-leté dcery a odmítali říkat synu. Tak byl za to zatčen a uvězněn. Byla to tehdy dezinformace a hate speech a dnes už není, takže to může být vysíláno na českém. Ano, samozřejmě jsem si vědom toho rozdílu, že je to v Kanadě a u nás, ale sociální sítě to mazali po celém světě. Kdokoliv, kdo se takhle transfobně vyjádřil podobně, tak mu byly mazány účty a najednou to dělá Český rozhlas. Takže vidíme i to, ta definice toho, co je hate speech, co je dezinformace, se v čase mění a mění se velmi rychle. Takže i to samo je důkazem toho, že to vlastně nelze určit a že je to špatně o něco takového se snažit a potlačovat svobodu slova, aby jsme vybudovali v uvozovkách lepší svět. Děkuji. Daniel Vávra. Já využiji toho, že vás tady mám, zástupce koalice i opozice, než dám slovo vám, tazatelům, tak bych se jenom chtěla zeptat, jakým způsobem můžeme pokračovat, dochází-li k nesouladu, řekněme, unijní legislativy, která omezuje svobodu slova v naší zemi s našimi zákony, s naší listinou práv a svobod a s naší ústavou. Za covidu jsme se při smazání účtu dozvěděli, že postupujeme v rozporu s WHO, takže nám byla najednou i Světová zdravotnická organizace nastavena a ukazuje se, že ani ústava nás nemusí ochránit, třeba v poslední době ještě zmíním podepsanou smlouvu o obranou smlouvu mezi Amerikou a naší zemí, která teda nemůžu říct, že by se o ní šířily nějaké dezinformace, protože o ní, dokud nebyla podepsána s náma, nikdo nemluvil. A teď jsem četla analýzu pana Koudelky, právníka, který řekl, že ani ústava nás nemůže ochránit, protože tvůrci ústavy opravdu nemohli počítat s tím, že bude existovat vláda, která svrchovanost a suverenitu naší země předá jiné zemi. Jen tak. Takže teď se vracím k tomu, jakým způsobem se můžeme chránit, jakým způsobem nás chrání naše zákony, naše ústava před evropskou legislativou, která se zdá být nadřazená všemu a všem. Kdo to zvedne, prosím? Tak to, že je tady nadřazenost evropského práva nebo mezinárodních smluv nad právem českým, to jako je záležitost, která vznikla v době, všim za vlády premiéra Miloše Zemana, jo, když jsme vstupovali do Evropské unie. A myslím, že autorem tohoto ústavního dodatku byl teď již téměř bývalý předseda ústavního soudu Pavel Rychetský, který byl tehdy místopředsedou vlády pro legislativu. Takže to je docela jako stará záležitost, která tady prostě funguje 20 let. A tenkrát to prošlo parlamentem. Od té doby to tady prostě je a je to
prostě uzákoněno. Pokud jde o to, jak zacházet a jaký prostor nacházet v nejrůznějších směrnicích přijímaných z evropské úrovně, tak to bych řekl, že do značné míry záleží na kreativitě zákonodárců, protože on tam vždycky nějaký volný prostor je, vždycky jsou tam nějaké stupně volnosti a závisí na tom, na vůli a na názorech většiny v poslanecké sněmovně, v senátu, jak se v tom prostoru dokážou pohybovat a jestli zvolí nějakou měkčí nebo spíš tvrdší variantu implementace toho evropského právního aktu. To je asi maximum, kterého lze dosáhnout. Nejjednodušší samozřejmě, kdyby některé právní akty nebyly vůbec přijímány na evropské úrovni, což teda ale vzhledem k tomu, jak vypadá ten mainstream v Evropském parlamentu, v Evropské komisi, si lze asi těžko představit. Takže skutečně to záleží v tuhle chvíli na kreativitě českých zákonodárců, anebo na tom, že by se někdy v budoucnu našla nějaká ústavní většina v obou komorách, o čem silně pochybuji, která by prostě tu nadřazenost evropského práva, mezinárodních smluv nad českým právem buď to zcela vyřadila z našeho ústavního pořádku, anebo ji alespoň nějakým způsobem omezila, nebo řekněme vymezila, kde to platí a kde to neplatí. Že by to třeba mohlo platit v případě, já nevím, obchodních smluv, neplatilo by to v nějakých těch sociálně kulturních otázkách nebo v něčem podobném. Ale to už tady trochu spekuluje a fantazíruje, protože to už by opravdu vyžadovalo jaksi značnou porci kuráže v českých zákonodárných sborech a hlavně určitou názorově prostě konzistentní parlamentní většinu. Myslím, že v tuhle chvíli a v dohledné budoucnosti se nic takového očekávat nedá. Jestli mohu já poznámku, děkuji za to, co tady teď zaznělo a chtěla bych zdůraznit jednu věc. Já jsem už na začátku říkala, že nejsem pesimista a jako my jsem docela, nebo mám důkazy o tom v agendách, kde se pohybují, které jsou teda mými agendami jako poslanec, že vláda, současná vláda neignoruje princip předběžné opatrnosti. Není zbrklá. To, co je problém, je, a možná se některé věci mohou proměnit, i když to nechci být teda přehnaný optimista, po evropských volbách. Prostě Evropský parlament, já jsem to už někde řekla a někdo to hodně nerad jako slyší, v Evropském parlamentu je mainstream v podstatě lidé inklinující k liberální levici nebo neomarxismu, to jsem už za to schytala, ale prostě je to faktum. Evropský parlament a struktury evropské nejsou politicky neutrální. Pak je druhý prvek a to se snažíme vysvětlovat, teda to my si musíme mezi sebou politici vysvětlovat. Druhý prvek je v tom, že například teď aktivisté, občané bojují proti tomu, aby Světová zdravotnická organizace měla přehnané kompetence. A teď ono je tam důležité to řečtí filozofové věděli, prostě musí se to rozkrýt. A my tady řekneme Světová zdravotnická organizace, ale my si řekneme, jaký je tam podíl neziskového sektoru a soukromého sektoru. Přímo Světová zdravotnická organizace se vlastně jako sama sebe chválí, že tam je tenhle ten podíl vysoký. To znamená, nevládnou nám, ta obava je, aby nám dále vládli politici, protože to přece jenom je něco, co můžeme vyměnit, a aby soudy měly svoji nezávislost. Možná, že řeknete, že jdu do trošku jako širokých jako záležitostí, ale my jako politici tady v tom terénu musíme být velmi ostražití a snažit se povzbuzovat vládu, aby uplatňovala ten princip předběžné opatrnosti. A pak doufáme, že se může něco změnit i ze strany Evropské unie. Já musím říct, že jsem teď sebe samou přistihla, že mám selektivní poslech, že mám selektivní poslechovou schopnost, protože z těch mnoha slov si stejně pamatuju především tu větu, kterou řekl pan Zahradil, že uplatňování a naplňování
právních předpisů a ústavy v naší zemi je odvislé od kreativity soudců. Ale ještě chtěl zákonodárců. Teď ještě se chtěl vyjádřit Patrik Nacher. No, já na rozdíl od Niny jsem spíš pesimista. Já bych to viděl na tom, že my asi nemůžeme k něčemu Evropskou unii přimět, to znamená jako nějakou pozitivní změnu, pozitivní směrování. Já budu vděčný za to, že něčemu nerozumnému zabráníme, jo? Což jako není to též. To znamená, že já jako ten svůj pesimismus opírám o to, že budu rád, když se rozumní lidé napříč politickým spektrem prostě zvednou u těch jednotlivých témat, jako to třeba vidíme teď tady, a prostě nedovolí, aby se tady prosadili některé věci. Jo, jednou je to svoboda slova, pak je to relativizace kde čeho, a pak jsou to různé podobné nápady, já nevím, z dílny Green Dealu, které sem směřují. Na to já jako spoléhám, jo, že jsou lidé, jakoby, kteří takhle přemýšlí podobně, mají nějakou zodpovědnost, mají odvahu, to je totiž mají odvahu to i veřejně hájit, což dneska jako skutečně tak je, protože samozřejmě sebou to nese to, že dostanou ty nálepky, ale není to právě rozděleno na koalici a opozici. Takže na tohle to já spoléhám, ale myslím si, že to je jakoby pesimistické. Optimistické by bylo mít jaksi motivaci a to něco jakoby pozitivně změnit a někam to posunout, ale to si myslím, že na to fakt jako nemáme, bohužel. Patriku, to se, řekněme, v malém může podařit uplatnit, protože vezměme v úvahu, že Michal Klíma byl odvolán na základě toho, že jste psali, diskutovali, na základě toho, že si stěžovala Unie spisovatelů, takže se zkrátka podařilo odstranit reprezentanta. Já nevím, kde teď Michal Klíma je, jestli bylo volné nějaké velvyslanectví, nebo jestli to vyřešili jinak, ale v každém případě on měl prosadit akční plán proti dezinformacím. A my jsme, jak si řekněme, přispěli k tomu, že byl odstraněn reprezentant, ale my vůbec nevíme, jestli akční plán proti dezinformacím stále nežije. Jestli ta myšlenka jenom bez Michala Klímy není naopak velmi rafinovaně aplikovaná, implementovaná už někde dovnitř, jakým způsobem to probíhá pod vedením pana Tomáše Pojara a podobně. Víte někdo? Ano. Ano, tak akční plán není potřeba, v podstatě bylo práce pana Klímy se stopla s tím, že se řeklo, ano, budeme pracovat s analýzami. Teď aktuálně, ptala jsem se na to včera, teď aktuálně teda byla ustavena pracovní skupina pod vedením pana Pojara, ta se sešla zatím jednou a proto to říkám, že jako to brždění není někdy špatně, protože je to vytváření dostatečného prostoru pro to, aby se víc lidí zpamatovalo a s problematikou se seznámilo. Takže teď se aktivně nic neděje. Alespoň tuto zprávu mám od lidí, kteří jsou v té pracovní skupině. Tak doufujeme, že nám to ještě aspoň přes prázdniny vydrží, ale ještě se k tomu chtěl vyjádřit pan Zdeněk Hraba. Tak já budu optimista, na rozdíl od Patrika Nachera. Co se týká nadřazenosti evropského práva, tak určitě není absolutní nad českým ústavním právem, to rozhodně ne. I český ústavní soud to judikoval v mnoha nálezech, třeba v takzvaných cukerných kvótách. Není určitě evropské právo nadřazené českému ústavnímu právu, co se týká základních principů demokratického státu, a tam podle mého názoru svoboda slova absolutně jednoznačně patří. A co by se dělo, pokud by Evropský parlament nebo Evropská unie obecně vydala předpis, nařízení, směrnici, kterým by omezovala svobodu slova, která by naplňovala, dejme tomu, ty podmínky listiny základních práv a svobod v tom článku 17, tak potom záleží za A na tom, jestli se český zákonodárce takzvaně postaví na zadní a nebude akceptovat, protože to porušuje už a zasahuje významně do českého ústavního práva, respektive českého ústavního pořádku, do listiny základních práv a svobod. A prostě neaplikuje nebo netransponuje tu směrnici.
a nebo přijme a potom záleží na tom, jak bude rozhodovat ústavní soud, což záleží zase na tom, jaké složení ústavní soud mít bude. Bylo to velkou otázkou minulého týdne, otázky na hodnoty a na nahlížení na výklad práva jednotlivými kandidáty na ústavní soudce. Je to velmi důležitá otázka. Pokud by český zákonodárce akceptoval evropský pohled na dezinformace a český ústavní soud rovněž, tak potom bych byl taky pesimistou, ale na druhou stranu politická reprezentace se, zaplať pán Bůh, může ještě v čase měnit a mění a ty názory obyvatel z hlediska volby jejich zástupců se také mění v čase, takže tam může být ten pohled národního státu opět jiný. Co se týká případného sporu Evropského soudního dvoru, tak to zase tam je těch scénářů několik. Určitě může Česká republika podat žalobu a Evropský soudní dvůr může vyhovět. Co jsem měl možnost sledovat žalobu České republiky ve věci tzv. Zbraňové směrnice, tak Evropský soudní dvůr zaujal výkladové stanovisko, že se nejedná ve věci zbraní o bezpečnost státu, myslíme si o tom, co chceme, ale že se jedná o otázku jednotného trhu a žalobu zamítnul. Myslím si, že rozhodl nesprávně a nespravedlivě, ale to už je druhá věc. Optimistu pana Zdeňka Hrabu chce ještě doplnit pan Jiří Kobza, něco mi říká, že je pesimista. Tak jednak musím říct, že to nejbližší asi, co můžeme udělat, je hlasovat v Radě Evropy proti zrušení práva veta, zrušení systému hlasování ve shodě a jeho náhradou za hlasování prostou většinou, což by samozřejmě zametlo s naším právním systémem naprosto dokonale, protože když to přeložím do češtiny, co si Němci s Francouzema upečou, tak zbytek Evropské unie už bude koukat jenom, protože už to nepřehlasuje. Takže to je první věc. Bože nás chraň před právníkama, protože je moje zkušenost dlouholetá, že právník je dobrý sluha, ale špatný pán. Takže já si myslím, že by spíš než právníci tady měli rozhodovat manažeři, měli by rozhodovat politici z jiných oborů a ti právníci by to měli zabalit, aby to fungovalo. V obráceně to nefunguje. Po mých čtyřletých zkušenostech, kdy jsem jezdil do plenárního shromáždění Evropské rady a byl jsem tam v migračním výboru a potom ke konci v politickém výboru, tak jsem zjistil jednu otřesnou skutečnost, že nic není natolik šíleného, aby to neprošlo. A opravdu to funguje, konec konců Green Deal je toho důkazem, nemluvě o dalších okolnostech. Takže teď v tento moment s touto vládou, která je asi tak nejservilnější, co jsme kdy měli vůči Evropské unii, tak si myslím, že nemáme moc šancí, protože oni nejsou ti, kteří se postaví za nás na zadní. To rozhodně nejsou. Jo, takže, jak říkala správně Martina, tak já jsem pesimista, ale zase je to otázka toho, že vlastně pesimista je informovaný optimista. Jo. A já si vzpomínám ještě na jeden citát k té svobodě slova, jestli můžu tady, to řekl Werich, když se bavili o tom, co všechno se může řešit na prknech divadla, tak říkal, že se tam může mluvit skutečně o všem na vlastní riziko. Děkuju. Pan Jiří Kobza. A nyní bych dala velmi ráda prostor vám, kdo jste přišli, kdo se chcete zeptat. Vím, že paní Daniela Kovářová, paní senátorka, bude muset odcházet, takže s dovolením dám slovo prvně vám. Dobrý den. Jsou tací, kteří tvrdí, že svobodu slova máme. A dokládají to tím, že každý z nás může psát blogy, může vyvěšovat příspěvky na Facebook, komentáře a podobně. Říkají, nebo já si z toho beru, z těchto slov to, že na jedné straně sice můžete někam vyvěsit svůj komentář, ale je to horší proto, že před rokem 89 byla nějaká státní moc, která tlačila, omezovala svobodu slova
A dneska nejde o tlak z vrchu, zejména pokud se my veřejní činitelé a zákonodárci postavíme těm legislativním snahám, ale že jde o atmosféru nenávisti, atmosféru strachu a atmosféru vylučování z veřejné debaty a nálepkování. Já se trochu bojím pojmu nenávist, toho slova nenávist. A byla bych velmi opatrná při tom, kdybychom hledali legislativně nějaké bližší vysvětlení, nástroje. A vůbec se obávám toho, že pojem termín nenávist bude v budoucnosti víc a víc používán. Dneska proto, abyste byli považováni za nenávistníka, a tak stačí úplně, když nesouhlasíte s manželstvím pro všechny. Když se vrátím k tomu semináři, který jsem pořádala v Senátě a který se nejprve nesměl konat, pak směl konat, pak bez záštity, pak se záštitou, tak i tam jsem zvala tu druhou stranu, i na ten seminář odmítla ta druhá strana přijít. A když jsem se s některými z nich bavila, tak oni říkali, že vlastně pojímáme svobodu slova špatně. Je to úsměvné, že někdo může pojímat svobodu slova špatně, ale podle nich nejde o to, že by svoboda slova byla omezována, ale jde o to, že oni špatně vnímají negativní nálepky na sociálních sítích. Takže naopak ta druhá strana chtěla vlastně omezovat a ne dělat ty kroky proti, o kterých tady mluvíme, chtěla omezovat nenávistné reakce. Já bych, když tady mám tu příležitost, tak bych možná položila našim panelistům dotazy. Vybrala jsem si Jana Zahradila a Daniela Vávru. Mě by moc zajímalo, pane Zahradile, jestli byste měl nějaký nápad, nějakou radu, jak se postavit atmosféře, jak se postavit tomu, tomu společenskému tlaku, protože je jednoduché říct, zákony nebudeme schvalovat, je relativně jednoduché říct, jsou tady nějaká média, která nálepkují a omezují, ale atmosféře strachu, kdy se lidi bojí, jak vám vyšlo v tom výzkumu a jak konec konců každý den se můžeme přesvědčit u svých kamarádů a známých, kteří říkají, já už to radši neřeknu a já už ti radši ani neolajkuju komentář na Facebooku, protože když ho olajkuju, tak mě začnou nálepkovat a kritizovat ti ostatní, jestli máte nějakou radu, jak tedy tady s tou atmosférou, co můžeme udělat, kromě toho, že každý z nás bude něco dělat a dělá a ponese kůži na trh. A Daniela Vávry se zeptám, jak nést náklady. Nassim Taleb napsal celou knihu o tom, jak nést kůži na trh a že to máme dělat a že je to naše odpovědnost. Ale a já v mnoha situacích, seminářích, přednáškách říkám, že je to naše povinnost mluvit, dokonce je naší povinností nepodporovat tu obecnou atmosféru strachu. To znamená, spíš těm lidem, kteří říkají, radši to neříkej, radši nic nekomentuj, tak naopak jim říkám, dělejte to, protože jinak pomáháte té atmosféře. Ale je pravda, že náklady jsou nemalé a že to osobně neseme. Je to cena za svobodu a není lehké se s tím poprat. A někdy se, a možná i panelisté se s tím setkávají, že nám říkají, no vy veřejní činitelé, pro vás je to lehké. Vy jste na to zvyklí. No ale jsme taky lidé. Tak jestli... Danieli, pro nás máš nějakou radu, jak to unést? Děkuji. Děkujeme. Ještě moc se omlouvám za ten mikrofon zpátky. Ještě jsem vám chtěla říct, že z toho našeho semináře jsme chtěli a chceme vydat sborník. Bylo dohodnuto, že s nakladatelstvím, že ten sborník vydá, nakladatel dostal pozvánku, věděl, o čem se tam bude mluvit, tak jsem mu v pátek poslala sestavu ve Wordu všech těch diskusních příspěvků. A včera mi nakladatel napsal, že ten sborník nemůže vydat. Takže bez vysvětlení, bez informace požádal, abychom jeho jméno nikde nezmiňovali, abychom ho vyškrtli z tiráže. A už máme naštěstí nového nakladatele. Tak jenom byste potvrzuju zkušenost Natálie, že po cestě zjistíme,
jak nám vlastně omezují svobodu slova. Děkuju, Martin. Děkuji také. Pan nakladatel se zachoval v pravdě cimrmanovsky. V násadě od krumpáče pod podlahou jsme našli odvážnou báseň, svou pravdu nebudeme skrývat. Já vás, pánové, poprosím o odpověď a poprosím vás o stručnější odpověď, protože, jak říkáme hovorově u nás na Ostravsku, bo není čas. Prosím. Já žádnou radu nemám a žádná rada v tomto směru, na který jste se ptala, v podstatě neexistuje, protože společenskou atmosféru nemůžete měnit. Nemůžeme se dostat do situace, kdy my sami budeme chtít měnit společenskou atmosféru legislativně zaváděním nějakých nových pravidel, protože to bychom vlastně se chovali stejně jako ta druhá strana. Takže jediná cesta, jak tomu čelit, je prostě cesta občanské aktivity a odvahy, jo, jako tady takový zprofanovaný termín občanská společnost, který si přivlastnili zpravidla takové ty levicově liberální úderky, ale třeba tady společnost pro obranu svobody projevu je docela autentický výraz toho, co já si představuji pod pojmem občanská společnost, prostě jakýsi výron nespokojenosti nad některými trendy, nad šířící se atmosférou, to je podle mě jediná cesta, jak tomu čelit, plus tlak na zákonodárce, na ty, kteří rozhodují, tlak na tu státní byrokracii, na ministerské úředníky, aby se prostě neschovávali za anonymní útvary tu na ministerstvu vnitra, tu někde jinde. A já myslím, že já teda jsem ne možná takový optimista jako paní Nováková, ale přece jenom jsem, protože si myslím, že náš ústavní rámec při jeho důsledném dodržování a veškeré trestní i civilní zákonodárství dává pořád ještě dost prostoru k obraně proti negativním jevům, proti tomu, když vás někdo prostě na sítích napadne. Já bych jako se nebál používat stejné prostředky, jako jsou používány tím opačným směrem. To znamená, jestliže někdo prostě vyzve k fyzické likvidaci nějakého politika nebo veřejného činitele na sítích jenom proto, že ten člověk třeba nesouhlasí s nějakou politicky korektní teorií, no tak se proti tomu prostě právně bránit. Nepřecházet to, jako chovat se důsledně, prostě jít potom, využívat ten právní rámec, ale myslím, že není, jako tohle určitě není sdružení lidí, které by chtělo zavádět nějaké další nové antiregulace, jenom proto, aby změnilo společenskou atmosféru. Ona se samozřejmě změní, víte dobře, že vždycky se to vyvíjí, ty vlny prostě přicházejí a odcházejí. Já jsem přesvědčen, že za několik let budeme třeba řešit trochu jiné problémy, než je teď zrovna módní boj s dezinformacemi, ale té společenské atmosféře se dá čelit jedině občanskou odvahou a nějakou tou, promiňte mi to slovo, angažovaností. Pan Jan Zahradil, děkuji. Danieli, ještě ty jsi byl tázán. Já s tím mám bohaté zkušenosti. Jeden bojovník s dezinformacemi známý, nebudu jmenovat, vydal o tom knihu, ale takže to opravdu zanícený bojovník, mi napsal, o co ti jde? Řekni mi, o co ti jde? A on zjevně, pravděpodobně podle pravidla, podle sebe soudím tebe, dospěl k názoru, že mi jde o nějakou jako prebendu nebo politickou, že někde pak budu někam kandidovat a tohle je taková jako přípravná palba na to nebo něco podobného. Ne. Prostě. Včera Marek Španěl, můj vlastně kolega z branže a přítel, koupil Parlamentní listy a ptali se ho taky, o co vám jde, a nevadí vám, a teď jako už začaly taky ty nálepky a spojování a asociace. A on říkal, já radši budu dezolát než pokrytec. V zásadě bych řekl, že to je to otevírání Overtonova okna, můj oblíbený termín, že hodně ho otevřel Elon Musk, ač teda je to i pro mě kontroverzní osobnost ze zcela jiných důvodů, než teda pro liberály, tak jako on prostě tím, že některé věci říká a v zásadě nedosažitelná osoba díky jeho bohatství, tak legitimizuje doposud nevyslovitelné věci ve společnosti, což si myslím, že by měl být úkol jiných osobností a já se o tom jde, to přesně dělám já, že mám jistou jako
sílu mediální, řekněme, a snažím se otevírat Overtonovo okno, aby lidé se nebáli říkat ty věci, co říkám já. To mi prostě jde, protože mě irituje, že, v jakém stavu se společnost nachází. Není zatím naprosto žádná jiná skrytá jako myšlenka, je to prostě nespokojenost se stavem. A samozřejmě ty důsledky toho jsou opravdu jako nepříjemné, už mě to jednou málem stálo kariéru, jakože opravdu jako totální mezinárodně, řekněme. Vlastně mezinárodně mě tu kariéru stálo, protože já jsem v zahraničí poměrně přednášel jako stovkám lidí na velkých konferencích a myslím si, že to jako je dávno za mnou, to prostě už se nebude opakovat kvůli těm mým názorům. Teď už jako často si myslím, že i tady v Čechách by se mnou měl někdo problém mě někam pozvat. Plus samozřejmě na Twitteru jsem prostě vlastně něco mezi Putinem a Hitlerem pro většinu českého Twitteru. A je zajímavé, ale že se to jako naprosto nepromítá do reálného života, což teda musím jako zaklepat. To znamená, že ta nenávist na Twitteru je tak, že mě potkávají lidi na ulici a to jako denně, na denní bázi a vlastně mi děkují za to, co dělám. A i když jsem si udělal průzkum na svém Facebooku, jako opravdu placený průzkum, který mi odpověděl asi 10 000 lidí, tak se ukázalo, že tam nemám žádné dezoláty, mám mnohem nadstandardnější množství vysokoškoláků a bohatých lidí, než je ve společnosti. Nemám tam voliče ANO primárně nebo SPD, jak mě neustále někdo říká, což by to bez jakýchkoliv narážek, ale jenom prostě od mě to někdo otlouká o hlavu, že mě sledují prostě ANO, SPD, Putin a prostě primárně mě sledují voliči ODS a Svobodných jako největší skupina. Ale ty lidi taky, strašně moc lidí mě říká, tyjo, já tě sleduju na Facebooku, já koukám na ty vaše videa, ale nikdy mi to nelajknou, nikdy. Jako, nikdy jsem neviděl, že by mi to lajkli. A mám je v přátelích třeba. Takže ten strach je vidět a je to fakt jako nepříjemný, když já jdu na rodičovské sdružení nebo na nějakou schůzi SVJ a přemýšlím, jestli tam někdo na mě bude koukat skrz prsty, protože já jsem ten dezolát pro putinovský, o kterým čet na fóru 24. Tak. Daniel Vávra, já jenom nechci, abychom si tady jako říkali, kdo, jak, kdy narazil, ale mě pobavila v poslední době velmi jedna zkušenost, kdy si mě Jaroslav Dušek, který je pro spoustu lidí jako alternativní, pozval na besedu do divadla v Táboře a oni mu řekli, ať si vybere někoho jiného, že mě tam nepustí. Tak on řekl, že si nikoho jiného nevybere a že teda odejde i s besedou. Obejde i s besedou a tak mě tam pustili. Ale já jsem viděla tady gentlemana, který se hlásil jako první. Prosím, krátká otázka, krátká odpověď. Já možná nebudu mít otázku, zkusím být extrémně rychlej. Jak jsme se tady bavili o té Evropské unii, vy jste říkali, že existuje možnost prostě soudit se s Evropskou unií a jako nějakým způsobem tu legislativu zhodnotit u Evropského soudního dvora. Tak já s tím mám zkušenost, já jsem se soudil kvůli covidovým certifikátům a jenom abyste tak měli představu, jakým způsobem vlastně rozhoduje ten Evropský soud, jo, tak mně se nelíbilo, že tam covidovým certifikátům byla omezená platnost na 270 dní pro lidi, kteří byli dvakrát očkovaní a prodělali to. Přitom podle vědeckých dat víme, že lidi, co mají hybridní imunitu, tak mají prostě lepší ochranu než lidi, co byli očkovaní třikrát. A já jsem si říkal, fajn, tohle se mi nelíbí, to mě diskriminuje a já se chci bránit. A tak jsem to prostě řešil, napsal jsem mimochodem všem advokátům v České republice, co dělají evropský právo. Nakonec se mi to teda podařilo udělat tu žalobu a tohleto. A Evropský soud tu žalobu zamítnul a zamítnul ji z toho důvodu, že on říká, no možná jako je to diskriminační nebo ne, nás to vlastně úplně moc nezajímá, ale je to chyba toho členského státu, že on se vlastně naším nařízením řídí. Jo? Čili to znamená, oni zavedli covidový certifikáty, to je vlastně doporučení, členský stát se může rozhodnout, jestli se teda tím bude řídit nebo ne. A když už se začne tím řídit a potom jako ty certifikáty nemohly mít další platnost. On nemohl říct prostě, jako ty certifikáty budete používat po té době. Takhle to nebylo v tom. A
Přestože to teda ta Evropská komise zkrátila tu platnost, tak členský stát jediný, co mohl říct, aby teda to bylo v pořádku, mohl říct prostě covidový certifikáty přestáváme brát úplně totálně. A myslím si, že tohle je třeba jako informace, co málo kdo ví jako i ze zákonodárců, protože si mysleli, že ta zodpovědnost je na bedrech té Evropské unie, ale vlastně Evropský soud řekl, ne, je to na bedrech toho členského státu. Jo. A tohle to může být podobná cesta v rámci té svobody slova, že oni řeknou, jako jo, tak tady jsou nějaké doporučení a jestli vy se tím řídíte a porušuje to nějaké pravidla, tak je to chyba vašeho státu, ne naše, my za nic nemůžeme. Takže děkuju. Díky za váš příspěvek i za vaši statečnost. Nakonec ten výsledek byl velmi zajímavý, k čemu jste dospěli. Já jsem, když jste začal mluvit, tak jsem si myslela, že pořád čekáte na rozsudek a říkala jsem si, vy jste tak mladý, že vy se ho dočkáte. Jestli můžu říct, tak Evropský soud rozhoduje velice rychle. Prostě ve srovnání s českýma soudama je to extrémně rychlý, extrémně profesionální, takže to jako výborný. Díky za ten příspěvek. Už tedy nezazní otázka, protože vy se tady musíte za hodinu vrátit a musíte být na jezení, aby s vám neklesl krevní cukr a měli jste dobrou náladu. Takže já vás poprosím, jak už tady říkala kolegyně Gabriela, najdete tady v okolí spoustu přijatelných hospůdek a poprosím vás o přesný návrat ve 12.45 tady, abychom mohli v sále začít, protože naši další panelisté jsou různě časově vázáni. Díky zatím a děkuji všem panelistům.